Maker Faire máme moc rádi, jezdíme už třetím rokem na Maker Faire po celé České republice, takže my jsme tady taková stálice a myslím si, že zde potkáváme pravidelně spoustu nadšených lidí, vždycky nás to doplní energeticky neuvěřitelně a máme to tu rádi. Maker Faire je srdcovka, byl jsem tady na prvním ročníku tady v Plzni před pár lety a líbí se mi tvoření, to je prostě natura.